Poprosím o referát z další země, která také bojuje s Africkým morem, a to Lotyšsko. A poprosím, aby přišla Lina Dobrovská, viceprezidentka FACE a zástupkyně Lotyšské lovecké federace. Slowly, okay. Oh, it works. I can't see you because obviously. Já vás nevidím, protože já jsem moc malá. Já doufám, že vy vidíte mě. Děkuji vám za možnost navštívit vás dnešní den a sdílet s vámi naše zkušenosti. Když jsem slyšela o tom, že i u vás se vyskytuje africký mor prasat, byla jsem smutná, ale první myšlenka bylo: vítejte do klubu. Já bych si přála, aby k tomu nedošlo, ale když se podíváme, jak se vir rozvíjí v ostatních zemích, tak to byla pouze otázka času, kdy to přijde k vám. Vir se dále rozšiřuje na Ukrajině, v Rumunsku, v Moldavsku, pravděpodobně asi i v Maďarsku, ale tam nemám zatím úřední informace oficiální. Takže to byla jen otázka času, kdy se vir bude uskytovat i u vás. Já vám řeknu několik slov o sobě. Já jsem myslivkyně, jsem novinářka, jsem hlavním editorem mysliveckých časopisů ve dvou zemích a zabývala jsem se tímto tématem od prvopočátku a jako zástupce organizace FACE jsem se účastnila prvních zasedání Evropské organizace pro ochranu potravin EFSA, to se reportovalo se Evropské komisi, dávali jsme doporučení, jak bojovat s africkým morem prasat. A můžu vám říct následující: nic se není jasné. Žádný z výzkumů neposkytuje odpovědi na otázky. My tady píšeme historii. Co můžete udělat, je využít naše informace, poučit se z našich chyb. Musíme tomu říkat chyby, protože my jsme neměli dostatečné informace na počátku. To znamená, my jsme byli za vámi, vy máte náskok a můžete využít naše znalosti a já doufám, že v budoucnosti se další země poučí i z vašich zkušeností. Lotyšsko se nachází jižně od Estonska a první případ, který jsme měli, bylo v roce 2014 v červnu a doufám, že to funguje. Ano, tady na hranicích s Běloruskem. V podstatě to bylo přímo na hranicích. Tady je Lotyšsko, tady je Bělorusko a tady byly nalezeny tři kusy tady přímo u hranic. To znamená, že africký mor prasat je exotická nemoc. Je to výsledkem globalizace. Znamená to, že mor k nám nepřišel, protože bychom měli vysoké populace prasat, ale přišlo to k nám z důvodu lidských činností, z hlouposti a my musíme se vyrovnat s těmi následky. Původně to bylo před 9 lety, to bylo z Madagaskaru, s domácím produkty, z domácích prasat, tam se skrmovaly, části domácích prasat se skrmovaly. Došlo se to do Gruzie, z Gruzie se to potom pokračovalo dále, přes Bělorusko, pobaltské státy a nyní se dostává vir do Evropy. Africký mor prasat neurazí 2 kilometry za měsíc. Ve vaší zemi cestuje rychlostí 130 kilometrů za hodinu. To znamená, kdokoliv si může vzít kus divočáka, který je infikovaný, a dovést ho kamkoliv do Evropy autem. A
můžeme to považovat za biologickou zbraň. A v mnoha případech máme podezření, nelze to dokázat, že u nás doma a v jiných zemích se vir rozšiřoval záměrně. Například farmáři, kteří mají velké problémy se škodami zvěří, se chtěli zbavit divočáků. Nikdy nevíme, co se děje v hlavě člověka, pokud jsou jejich sociální, ekonomické zájmy ovlivněny, tak člověk se může uchýlit k různým opatřením a krokům. My jsme nikdy neměli šanci, jako vy, zadržet virus, protože toto byly případy v jednom měsíci. To je relativně velké území a my prostě nemůžeme udělat věci, které jste mohli udělat vy, protože jsme neměli informace, které máme dnes, důležité informace. Divočáci nelítají možná v nějakém fantasy filmu, ale během měsíce jsme měli druhý výskyt 250 kilometrů daleko. A to bylo z důvodu činnosti člověka. To znamená, výrobce párků přivezl maso odtud sem do své továrny, vyhodil zbytky divočáka do lesa a voilà, máme problém. Další případ během jednoho měsíce na třetím místě. Buď to byl myslivec, nebo ten výrobce prápárků. Trvá to jenom chviličku. Očekávali jste, že to bude divočák, ale prostě divočák neuběhne 250 km z místa na místo. Takže to bylo domácí prase a pak se to rozšířilo do Estonska. Tady vidíte mapu geograficky, tady je Estonsko, tady je Litva a tohle je Lotyšsko. A tyto případy se objevují ne podle, tak jak se to píše v knížce, ale prostě vypadá to na chaotický výskyt. A chtěla bych vám říci, že všechny modely, které navrhovala Evropská komise a EFSA, nefungovaly, protože africký mor prasat v našich zemích, to nefunguje podle knížky. Nemůžeme predikovat, co se bude dít, jak se to bude dít. My jsme si nikdy nedovedli představit, že budeme mít divočáka s protivěrami, ale není to skutečnost nejen v Lotyšsku, ale i v Estonsku a Litvě. Toto je současná situace. Máme tady jakousi volnou zónu zde, ale v Lotyšsku po dvou letech afrického moru prasat pomalého vývoje začal růst africký mor prasat a je to pouze otázka času, kdy se to rozšíří tady odsaď sem. A je zajímavé, že v loňském roce jsme měli tady takovou ochrannou zónu, kde se nesměly konat naháňky, tady 20-kilometrová zóna, z důvodu, protože si Evropská komise myslela, že protože naháňky jako skupinové lovy, společné lovy, budou rušit ta zvířata. A najednou to přeskočilo tady odsaď sem a je to více než 100 kilometrů. To znamená, můžete hádat třikrát, či je to vina. Určitě to není vina utíkajícího divočáka, ale člověka, který nechtěl vědět nebo nevěděl, o čem africký mor prasat je. Toto je poněkud starší informace, ale tady vidíte, jak se africký mor prasat vyvíjel od roku 2014 v pobaltských státech. Nyní bych chtěla vám říct něco o myslivcích a o problémech, které máme u nás v Lotyšsku. Jak myslivci reagovali na různá doporučení a
co byste měli zvážit, když pracujete s myslivci a snažíte se, aby se do procesu zapojili. Komunikace je naprosto zásadní a myslivci jsou obrovský zdroj, kteří mohou a pomohou, když jim dáte ty správné informace správným způsobem. My jsme viděli u nás, že jsme překonali různé problémy a myslivci jsou zásadní silou, která bojuje proti africkému moru prasat. Musíte si být vědomi, že myslivci jsou taková víceméně uzavřená skupina, které byly, oni byli útočeni od různých lidí, veganů, ekologických aktivistů a tak dále. Myslivci po mnoho let byli v očích veřejnosti, byli nazýváni vrahy, byli odsuzováni za nelegální činnost a my jako myslivci musíme neustále dokazovat, že to, co děláme, je správné. První reakce našich lotyšských myslivců, ten stejný přístup byl i v celé Evropě, byla nevěřícnost. Dokud tu věc nemáte doma na zahrádce, tak si lidé myslí, že se to k ním nikdy nedostane. Já se vám před chvíli ukazovala tu volnou zónu v Lotyšsku a existují myslivci, kteří si myslí, že jsou chytřejší než ostatní a že se to k ním nedostane. Pak máme různé nerealistické teorie, to znamená, či je to vina, když se záleží to na národnosti. Rusové si mysleli, že se to bylo vyvinuto v amerických laboratořích, aby zkomplikovali Rusům život. V Lotyšsku jste mysleli, že jsou to ruské letadla přelétají nad Lotyšskem a šíří tento vir. Pak tady byla teorie, že to bylo vytvořeno v laboratořích Evropské unie a dánští farmáři, obchovatele domácích prasat to udělali. Pak tady byla teorie, že farmáři přišli s jedem. Pak je tady další teorie, která říká, že to je projekt veterinární služby, které dostali obrovské množství peněz od Evropské komise a teď si veterináři jezdí Bentleyma. Já jsem teda nikdy neviděla veterináře, že by jezdil Bentley. A já bych chtěl poděkovat veterinární službě v Lotyšku, kteří mi poskytují informace a s kterou jsme navázali obrovskou spolupráci při boji s africkým morem prasat. Další velice důležitý problém je nejen myslivci, ale společnost podceňuje riziko a ignoruje skutečnosti. Pomocí FACE, což je Evropská lobby za myslivce, já jsem to říkala, jsem o tomto viru mluvila po třech letech a jediná reakce byla, to je váš problém, vy chudáci, jak to řešíte, jak vám můžeme pomoci a nejlepší vůbec, pojďme se o tom vůbec nebavit. A najednou se zdá, že to není jenom náš problém, že tento problém zasáhne každou zemi. Například v Madridu letošním roce bylo zasedání vědců a byla položena otázka, jak řešit případ francouzských lovců, kteří si z Polska dováží živé divočáky pro komerční účely. To není žádný mýt, to je skutečnost. A dokud se ta nemoc nepropukne, tak nikdo se nezamýšlí nad dopady. My si myslíme, že se nám nic nestane. A také pro nás velkým problémem bylo a v ostatních zemích bylo zakrývání skutečnosti, zakrývání důkazů. To znamená, nejprve myslivci se báli mluvit o mrtvých, uhynulých divočácích v lese.
ale musíte pochopit, že u afrického moru prasat je to jako u těhotenství. Můžete to skrývat, chvíli to můžete skrývat, ale dříve nebo později se to stejně provalí a všichni uvidí, k čemu došlo. A pochopitelně nepochopení, zlost toho, co se děje. Když jsme zaznamenali první případy, tak tam byl obrovský chaos. Nebyla zavedena žádná strategie pro naši veterinární službu, jak řešit tento problém. My jsme logistické problémy, společnost, která měla smlouvu na svoz uhynulých divočáků, neměli vůbec ponětí o tom, co řeší. Jejich auta byla netěsná, to znamená, oni věděli, že musí... Oni odjížděli z té zamořené zóny a barva z těch nakažených zvířat unikala, vytékala z těch aut. Ta situace se vyřešila velice rychle, ale pouze to byl důkaz toho, že do toho okamžiku, než nás to zasáhlo, jsme na to absolutně nebyli připraveni. Co skutečně zafungovalo, bylo, když myslivci se stali ústřední postavou monitorování, začali pomáhat úřadům, hledali uhynulá těla a začali jsme mluvit o tom, o mysliveckých, o způsobech lovu a nejvíce, co pomůže, je hygiena v lese, dezinfekce bot, auta, převlečení se, nevynášení masa z těch ohrožených zón. A tyto věci, kterým nevěnujeme běžně pozornost, to jsou ty nejzásadnější věci. Když jsme začali, tak jsme si mysleli, že musíme se dostat na počet ze 75, z oficiálních čísel se musíme dostat na 12 000 divočáků. V té době se věřilo, že 12 000 divočáků se věr bude eliminovat sám o sebe, protože to byl případ klasického moru prasat v 90. letech minulého století. To znamená, musíme vystřílet co nejvíce divočáků v co nejrychlejší době. Pochopitelně, když neřešíte ta rizika přímo, tak ta první reakce byla zloba, naštvanost. Oni investovali spoustu času, spousta zdrojů, aby měli dobrou, zdravou populaci černé zvěře, a když někdo jeden nepřijde a řekne, musíte je všechny pobít, tak to prostě nefunguje. Dále byly situace, kdy lidé šli na lov, ulovili 10 kusů a co s tím budou dělat za den? Jo, za jeden den ulovili 10 kusů, co s tím budou dělat? Kam to dají? Nemůžou to prodat, nemají dostatečné místo na jejich uchování. To znamená, v jakém způsobu se to akorát vrátilo jako bumerang a tyto situace byly vyřešeny. Na počátku tam nebylo dostatek kontejnerů, kam se dávaly vývrhy, to znamená, byly teorie, že musíme zakopávat, bylo řečeno trošku hlouběji než obvykle. To bylo prostě na počátku a to byly otázky a problémy, které jsme měli předtím, než jsme se s ním vyrovnali. Od prvopočátku přála bych si, abychom měli výzkum, který byl prezentován dnes, abychom výsledky tohoto výzkumu měli před 2 lety. Myslivci měli ulovit co nejvíce divočáků na jedné straně, ale na druhé straně v nadění bylo omezené. Na dvou třetinách Lotyšska byly
byly zcela zakázány společné lovy s loveckými psy na 2/3 území Lotyšska. V roce 2014 jediný způsob, jak se mohli používat lovečtí psy, bylo pouze při dosledu na barvářském řemeni. Nikdo z myslivců, pouze myslivci měli tyto omezení. To znamená, někdo mohl vzít svého vlčáka, jet s tím na druhou stranu Lotyšska, nechat si ho tam ho vyvenčit a vrátit se zpátky. Tam nebyly žádná omezení pro veřejnost. To znamená, myslivci to považovali za neférové. A byl to i základní požadavek. Na dalším slajdu vidíte, myslivcům bylo vyhrožováno, že přijdou o své právo výkonu myslivosti, když neuloví dostatečné množství prasat. Existovaly výhrušky o trestech a my jsme od prvopočátku jsme řekli, že nepoužijeme armádu pro odlov prasat. Za prvé, vojáci nejsou proškoleni identifikovat zvěř, chápat jejich potřeby a lovit je podle myslivecké etiky. Pak existují bezpečnostní důvody. Když jdou a uloví, neví jak hlásit určité věci, které se dějí v přírodě, protože myslivci vidí, že s tím zvířetem není něco v pořádku a mohou to nahlásit. A já si myslím, osobně si myslím, když použijete armádu, tak je to velice špatná zpráva pro veřejnosti, protože tím říkáme, že my jako myslivci nejsme dostatečně schopni tento problém vyřešit. Já si myslím, že jakákoliv omezení mají negativní dopad na myslivci. Pak, když máte jakýkoliv zákaz, jakéhokoliv druhu, myslivecký, lovecký zákaz, tak je obrovské riziko, že myslivci nebudou reportovat případy ze svých honiteb a to je důvod, proč s nimi musíte pracovat a vysvětlit jim, jak důležité je předávat informace o případech. Bohužel EFSA nezvážila vyhodnocení nebo názor myslivců. Oni chtěli plně pouze čistě vědecký přístup založený na datech. Pro nás reporty z organizace EFSA vychází z dat roku 2015 a ta data jsou zastaralá. Co by měli udělat? A já jsem jim to sama říkala. Musíte zkombinovat vědecká data se zkušenostmi myslivců, co skutečně viděli v reálném životě a pak bychom se mohli dostat k určitému závěru. Nyní se pojďme bavit o komunikaci, tak jak jsem to říkala. Nikdo nevěřil, že africký mor prasat představuje riziko. Protože pracuji pro myslivecký časopis, tak jsme zveřejňovali takovéto obrázky u nás v časopise. Protože když ukážete obrázek na internetu, tak myslivci by řekli, že to je uměle vytvořené, to není reálný obrázek, ale my jako myslivecký časopis a myslivecký svaz jsme chtěli, aby lidé pochopili, aby dostali obrázky ze skutečného života, pochopili, že ta situace je skutečně špatná a začali tomu věřit. Dále si musíme být vědomi toho, že divočák je součástí systému. Když vyjmete jednu část systému, tak nejste schopni předvídat dopady, jak to bude mít na přírodu. A my nyní vidíme, jsou věci, které jsme předtím nemohli předvídat. Například, když zakázali naháňky v jedné části Lotyšska v roce 2014, tak
naopak škody na lesních porostech vzrostly o 200%. Proč? To není jen proto, že myslivci ulovili dostatečný počet kusů zvěře, teď jsme bavíme o jelenech a o jelení zvěři a o losí zvěři, ale bylo to i z důvodu nedostatku vyrušení stresu, loveckého stresu v té oblasti. Prostě zvěř zalezla do těch mladých kultur, tam stála a loupala a okusovala porosty. Když se loví prasata, jsou tam naháňky, je tam určitý lovecký stres a ty škody jsou nižší. Od roku 2014 klesl počet zvěře dostatečně. Oficiální čísla mluví ze 74 tisíc na 23 tisíc v letošním roce. A to je další problém, protože máme velké masožravce, kteří jsou chráněni z Evropské unie a 60% potravy vlků tvořili divočáci. Já si nemyslím, že vlci by umírali hlady, ale bude větší tlak na srnčí zvěř, jelení zvěř, losí zvěř. Pravděpodobně narostou škody i na domácím zvířectvu a vyskytují se i případy pytláctví, protože divočáci byly dostupná zvěř a není ve větší části Lotyšska, de facto divočák není. Počet losích licencí není dostatečný a existují pytláci, kteří prostě jdou do lesa a upytlačí losa, nikomu o tom neřeknou. Je to pochopitelně to nezákonné. A říkáme, že to je špatné, ale to je skutečnost. Tak k tomu skutečně v Lotyšsku dochází. A letošní rok byl nejhorší pro obchody s mysliveckými. V květnu můžeme lovit mladou zvěř, letos ve větší části Lotyšska tam nebyla zvěř, která by se dala lovit. To znamená, myslivci přestali místo lovu, začali rybařit a prodejny s mysliveckými potřebami zaznamenaly ztrátu nebo měly značné problémy. Já se mi vám dám zázračnou odpovědět, co udělat, jak to udělat, ale chtěla bych vám říci, že jsem pesimistická, co se týče vaší situace. Já vám můžu gratulovat, že v České republice se vám podařilo zadržet tuto nemoc po dobu 5 měsíců, ale pamatujte na to, že ten počáteční důvod, proč se to sem dostalo, zatím nebyl eliminován to riziko a to je lidský faktor. To znamená, moje zpráva vůči vám, všem myslivcům v České republice, buďte velice bdělí, dělejte všechno, co můžete, abyste snížili počet divočáků, abyste byli připraveni. Když je ulovíte dnes, můžete je sníst, můžete si je zavařit, dát do mrazáku, můžete si z toho udělat párky, uděláte radost kamarádům a rodině. Když začnou divočáci umírat, tak je můžete akorát pálit, zakopávat anebo odvážet někam, kde bude ten kus zničen. A my nevíme, jaký dopad bude mít africký mor prasat na myslivost a na hospodaření se zvěří v budoucnu. Já nemůžu vám říct, jak zareaguje příroda za 2 roky, za 4 roky, protože jak jsem říkal na začátku, není to způsob, jakým se příroda brání proti vysokému počtu černé zvěře. Na to máme klasický mor prasat, ale je to prostě něco nového, exotického. To je skutečný obraz 2000, to je skutečný obraz afrického moru prasat. Tady bylo 50 hektarů, na 50 hektarech bylo 16 uhynulých divočáků. A jak jsem říkala, všichni neumřeli v jeden den, nezhasli v jeden den, oni byli v různém stádiu rozkladu. To znamená, umírali tam 2 týdny. A dneska jsme se tady bavili o dezinfekci. Celé to místo bylo plné trusu, části, které tam zatáhly lišky a psík mívalovity. Jak chcete dezinfikovat oblast 50 hektarů, když
každá část té oblasti, celá ta oblast je zamořena. To jsou obrázky, se kterými se setkáváme, když to zasáhne to celou tlupu, celou rodinu. Teď bych vám chtěl ukázat video, které bylo pořízeno v domácím chovu prasat. Můžete mi někdo, prosím vás, pomoci s videem? Tady vidíte, co se děje s divočákem, s prasetem, když chytí tu nemoc. Neliší se to, je to hrozné, není to příjemné, ale je to realita. No, neliší se ten průběh mezi domácím a divokým prasetem, se neliší. To je běžný chov prasat. A přivezli 200 selat a první symptomy se projevily za měsíc a půl. A najednou z těch 500 bylo 250 naživu a přes noc najednou už bylo naživu už jenom 5. Takže to je, jak to vypadá na farmě domácího chovu. Ale nemyslím si, že by divočák by zhasínal jinak nebo umíral jinak, než umírá na této farmě. Děkuji vám. Takže já děkuji za referát nebo za přednášku Lindy Dombrovské a určitě někteří z vás budou mít dotazy, tak jako k předchozím referátům. Kdo se přihlásí první do diskuze? Máme ještě chvíli čas před obědem. A opět pán, prosím. Nechci být teda stabilní diskutér, ale neopomenu, potřeboval bych vědět, nebo zeptat se spíš na tu praktickou část a spíš by mě zajímalo snižování té černé zvěře. A zajímalo by mě, jestli vaše vláda, po případě orgány, které jsou, nějakým způsobem koordinují činnost mezi myslivci, lesáky a zemědělci hlavně, protože víme, že u nás je největší problém koordinace mezi zemědělcem a myslivcem. Jestli jsou nějaké dotační tituly pro zemědělce, aby, nevím, jak u vás, skutečně nevím, jestli tam máte tak velké celky, jak u nás, a u nás asi těžko se dá snižovat černá přes leto, když je v celku, který má 50, 60, 100 hektarů souvislí, jestli u vás je tento problém taky a jestli to nějak vláda řeší, popřípadě jaké opatření přijímá k tomu, aby se dali tyto věci realizovat. Děkuji. Děkuji vám za otázku. Ano, a to dokládá to, že existuje spousta informací. Nyní máme, ten čas máme krátký, abychom všechno probrali. Za prvé, měli jsme problémy s malými farmami, ty domácí chovy, dvě, tři prasata. Proto vláda jim zaplatila odškodnění, když prasata utratili, když se jich zbavili. Pokud nebyli schopni adoptovat, přijmout velice přísná opatření, Ta opatření biobezpečnosti musely být implementovány ve velkých farmách. A na počátku letošního roku se najednou dostal africký mor prasat i do domácích chovů a nikdo neví jak. Takže řeší se to, nyní je to kriminální případ, policie to šetří, protože na jedné z té farmy tam byly nejvyšší úroveň těch opatření biobezpečnosti. Lesáci, to je další věc. Při jednom přenosu do nové oblasti souviselo s přepravou vytěženého lesa. Oni de facto vyvážečku převáželi z jednoho místa na druhé místo. Nikoho to nenapadlo do té doby, než k tomu došlo. A nyní jsou požadavky dezinfikovat i ty velké harvestory, vyvážecí soupravy, de facto lesní stroje předtím, než se přesunou z místa na místo. Co se týká myslivců, tam máme v Lotyšsku jinou situaci, než máte vy v Čechách. My nemáme takové ty regionální honitby. U nás mají honitby různé sdružení a
My jsme, bylo to naší povinností zajistit, aby myslivci pochopili, že musí ulovit co nejvíce divočáků. Divočák je omezené. My plánujeme, myslivecky plánujeme divočáky, to znamená, dostáváte na ně blombu, to znamená, my jsme chtěli, aby myslivci měli co nejvíce povolenek, povolených kusů k lovu, to znamená, aby myslivci nemuseli vyplňovat sáhodlouhé papíry, když jim dojdou povolenky blomby. Co musíte pamatovat, je, vláda začala platit za odstřel bachyní. Vy ve vašem systému, vy to máte nyní, ale nám to trvalo rok, než se nám podařilo, aby ty instituce pochopily, že by tam měla být finanční motivace pro odlov bachyní. Je neetické ulovit bachyni po celý rok a těžko se tyto informace přenáší na myslivce. Když ten projekt začal, tak platili 100 euro za bachyni. Nezávisle na tom, zda je malá nebo velká, museli jste předložit určitou část bachyně veterinární službě a myslivecké sdružení dostalo 100 euro za bachyni. To fungovalo v létě, to fungovalo na podzim a v zimě. Tento program nefunguje na jaře, protože myslivecká etika. Můžete lidem zaplatit, kolik chcete, ale prostě myslivci nebudou lovit velké bachyně na jaře. Když začaly padat otázky, nejsme vrazi, nebo argumenty, nejsme vrazi, nenecháme se platit za zabíjení. A vysvětlení bylo, že myslivci mohou lovit tak, jak dělají běžně, ale v tomto případě oni dostanou zaplaceno za to, co střelí. Když střelí mladou bachyni, nemusí střelit starou vedoucí nebo vodící bachyni. Můžou lovit i mladé bachyně a můžou to využít, ne aby si koupili novou flintu nebo boty, ale mohou zlepšit mysliveckou infrastrukturu, stavbu nových posedů, koupit si nové chladicí zařízení, udělat něco pro to myslivecké sdružení. V loňském roce ten program vyplácel 50 euro za bachyni a je to poprvé v historii, kdy se ulovilo více bachyní než kňourů. To znamená, v podstatě v tomto programu se ulovilo 17 000 bachyní a to pomohlo snížit počet divočáků. Doufám, že jsem odpověděla vaši otázku. Takže to byla zajímavá odpověď. Další ještě, pán Záru, ne? Ještě máte někdo nějaký dotaz? Prosím? Ano, samozřejmě, tady máte mikrofon. To není dotaz, ono je to spíš konstatování. My tady z Zlínského kraje jsme byli vlastně přímo v tom epicentru. A to, co řekla tady kolegyně, tak já jí za to musím poděkovat, protože bohužel my bychom se měli poučit z vašich zkušeností, ale mohu říci, že v první řadě tady zavládl chaos. Chaos, který tady vyvolávali, řekněme, orgány státní správy, nikoli úředníci ze Zlínského kraje. A já bych chtěla svým kolegům poděkovat, že zachovali chladnou hlavu a víceméně celou dobu. A kolegové tady z Českomoravské myslivecké jednoty mohou říci, že skutečně na základě našich požadavků směrem ke státní veterinární správě vůbec vznikly některé mimořádné veterinární opatření. A tady padla jedna důležitá věc, že v podstatě si dohromady nesedl ten agrární sektor a myslivecký a nezačala ta spolupráce. My jsme je sezvali, ale bohužel byli to, řekněme, nadutí úředníci z vlády, kteří odmítali přijmout ty informace od lidí, od myslivců, od zemědělců, od těch, kteří v tom sektoru pracují a ty věci opravdu znají, protože denně v tom běžném životě jsou. Odmítali je přijmout a v podstatě musím říct, možná použiju tu vaši větu,
víceméně opravdu ten lidský přístup toho, co by se mělo stát, a chtěli to řešit hlavně tedy vědecky. A nepropojili tu praxi, která ukazuje, co by se mělo dělat. Já musím říct, že v tom prvopočátku opravdu u nás myslivci i zemědělci spolupracovali a díky tomu, že ti zemědělci vlastně přistoupili na tu spolupráci, tak se nám podařilo rozšiřovat dále ten africký mor. A ještě tady padla jedna důležitá věc, a to je, že co nám Evropská komise nařizovala, tak v podstatě se ukázalo jako velice liché. A já bych chtěla vlastně i využít tady té možnosti, kdy já jsem na začátku řekla, důležitá je komunikace. A musíme začít komunikovat mezi sebou jednotlivé zástupci jednotlivých států a na ně vyvolat tlak, protože skutečně tam přestal fungovat zdravý selský rozum a oni nám nařizují něco, co potom nakonec bude likvidovat napřed vás, potom ty zemědělce, protože ty jejich opatření byla v praxi nerealizovatelná a určitě nepodporovala zastavení šíření afrického moru prasat. A to je ten možná největší problém, protože kdybychom úplně v tom začátku tady ve Zlínském kraji poslechli, co oni nařizovali, tak jsme možná byli na tom právě tak, jak jste vy. A strašně důležité je vyvolat tlak i na vládu, aby si uvědomila, že myslivci sem prostě patří, že ten divočák to je jenom část systému, který nelze výmout, a měla by si vláda říct, že ty vaše spolky jsou důležité, protože vy v těch lesích pracujete, lesy bez zvěře už nejsou žádné lesy a není možné to takhle vytrhnout. Pořád říkáme, budeme podporovat různé neziskové organizace, budeme bránit, aby děti nebrali drogy, aby nedělali tyhle ty věci. A já si myslím, že kdyby se ty peníze dali tam, kde se učíme žít s zdravým selským rozumem, s přírodou, tak bychom nemuseli vůbec tyhle problémy řešit. Je to jenom o tom, aby se vůbec změnil úhel pohledu. Tady nezazněla jedna věc, já jsem tady jako politik, ale musím říct, že se za to stydím. Objevili se tu politici a pořád se objevují, kteří si na tom chtěli udělat svůj osobní PR a to je to smutné, za to se stydím za ně, ale chtěla bych říct, aby jsme teď téhle situace využili a právě na ně zatlačili, aby se prostě začalo uvažovat zpátky a tak to prostě je. Tak to je, protože tady padaly různá věci a vznikal ten chaos. Jeden člověk řekl tohle, pak se to zase rušilo. A já se vůbec nedivím, že ti, kteří žili v tom prostoru, vlastně už mnohdy ani nevěděli, co mají dělat, co právě teď platí. Já s vámi velice souhlasím a musíme vždy chápat, že komunikace je základem. I EFSA, organizace EFSA nepovažovala myslivce za zúčastněnou stranu, ale pouze za takový si kouli na noze, která bude způsobovat problémy. Myslivci jsou jedna z částí, nikoliv jediná. Existuje celá řada zúčastněných stran, kteří musí mít zájem o toto téma. Není to žádná fantazie, není to sen ani noční můra, je to reálná situace a co my jsme zjistili u nás doma, že na počátku to byl chaos. Myslivci byli ti špatní, měli moc divočáků a tak dále a tak dále. Ale nakonec a zaplať pánbu jsme dospěli k názoru, že když jedna řekne, nic se nestane, když pouze jedna strana bude obviňovat druhou. A nyní máme velice dobrou komunikaci a chtěl bych poděkovat organizaci FACE za, že jste dosměli možnost, abyste od nás dostali informace. Na jaře jsme měli, v dubnu jsme měli setkání EFSA a s Evropskou komisí. A konečně se nám to podařilo po 3 letech a nyní Evropská komise a EFSA říká, že myslivci jsou velice důležitou součástí celého toho chaosu a my myslivci musíme řešit tyto problémy. Děkuji vám ještě jednou. Já děkuji, paní Lině. Já snad jenom si dovolím jednu poznámku. Já myslím, že tady všichni cítíme, že africký mor prasat je samozřejmě z jednoho úhlu pohledu problém zooveterinární, ale z druhého pohledu problém
lidský a komunikační. A myslím si, že jak ono známé přísloví říká, že všechno zlé je k něčemu dobré, tak i takováto situace může být prospěšná v tom, že myslivci najdou komunikační můstky a komunikační prostředky k tomu, aby se domluvili s těmi ostatními složkami, které ve společnosti fungují. A je už potřeba, aby opravdu myslivci ukázali to svoje místo, které zastávají ve společnosti a které zastávají i ve prospěch přírody. Takže já děkuju samozřejmě nejenom tady paní poslankyni, ale i předřečníkům, kteří tady přednesli své zkušenosti.